na ní bude neuvěřitelný tlak na toho Greenwooda a proto bych byl radši, kdyby jsme měli jinýho strikera číslo jedna, jako Rashford ve své nejlepší sezóně furt dal míň gólu jak Ronaldo, když ho vyhazovali, že nejhorší na světě. Tak proč by si ho vypískával, hmm. že by si ho ještě dostal do nějaké většině pohody? Kámo, já bych hmm, ho fakt nevypískal, já, to prů... já nikoho nevypískal zo svého můstva na Old Trafford, ani Maguire, kámo. Aby, aby prostě na ní nebyl tak ohromený tlak, protože on si nepřijde útočník, tak jako u nás, jestli se dostaneme do top 4, tak my se musíme mít výbornou sezónu, jinak se tam nedostaneme. Alebo Rashford musí dávat 40. No, je tak... No. Za mě určitě horší pozice, pozice pro ale lebo tak mal vždycky aspoň nádej. To je jednoznačně. Tak měl aspoň vždycky náděj, že prostě se ten Lukas zraní. Tak z, podepíše jako dvojka. Za mě nepodpíše, si myslím, přijde se nestane. Ona. Já si taky myslím, já si myslím, že nepodepíše a půjde do Soudské Arábie. Z uh, legenda. No ale vám že trénoval, kámo, on trénoval prvý klub Halmstads BK v roku 1976. Kámo, prvé angažma v Švédsku. 1976. Kámo, Ronaldo třetí gol pod Hoxnom, tak on tam jak pálil bomby? Kámo, čtvrtý gol pod Hoxnom potom dal další dva. Ahoj, vítám vás u nového podcastu, klasicky vás zdraví, úder na dvojka, Práža a Samuel Herik Invilkovský, ahoj. Ahoj. <laughs> a kluku, co máme dneska za téma, co budeme probírat? Uh, primárně teda na Hero, co tam máme první za témata? Na Hero prebereme prestupy uh, z Chelsea do AC Milána, preberieme... Sergio Ramosa, prestupy do Manchester United, prestupy do Bayernu Mníchov máme tu Seska Fabregasa a nějaké ďalšie prestupy, které sa udiali a nezapadajú do... Vlastně nie sú to až tak možno velké nie, že veľké veci, ale prostě vždycky máme po novom nejaké 4-5 velkých tém na rozkecáno a zvyšok riešime právě tam, keďže tých prestupových správ od Fabrici alebo iných novinárov je hrozne veľa. Takže všetky ty prestupy, které nepreberieme vlastne v prvej polovici, tak preberieme na hero. Může být? Kluku Sorry, já jsem mluvím, jo, já jsem mluvím, měl jsem mi plýný krák, výborná práce. <laughs> <laughs> takže je to tak. A zároveň Velko na Hero píše články, takže určitě běžte přečíst. Yes. Ty jsou tam velmi, velmi jako on point. Takže Velko články. A ty, že tam nebyl žádný, ale, abo Mesias možno, ale yes, jsou tam články. <laughs> yes, Velko, a jeho články jdou bomby. Uh, takže, takže ty. Jsou tam a... bonusové videa. Tak, bonusový videa. Já mám radši ty články teda. <laughs> ah. Pavlí spíše, že tam můžeme dát jeho článek. No Pavli napísal článok a no. Word vyhodil, že ten, že ten súbor budeš čítať 50 minut. Cože? No, taky velký článok napísal o, o početínovi. Kurva, Pavli, jsi si napsal knížku, ne? <laughs> Také něco. Mini knížku. Nazvíme no, no. to e-book. Okay. E-book. <laughs> <laughs> Pavlis e-book, ty ani nejmladší ten, co napsal e-book. No, každopádně, to je vlastně asi všechno, co tam, co tam nějak budeme probírat. A zároveň jdeme live na, na Discordu vždycky takhle, takže tam můžou dávat lidi otázky. A měli jsme nedávno sraz, takže pozdravujeme všechny, kdo tady byli. A začínáme velko. Na YouTube preberieme uh, Barcelonu. Prebereme klasický Saudi podcast, <laughs> to je taký podpodcast v rozkecánu vždycky. Uh, Pozemme se na nové pravidlo offside, no a v tom podcastu o Liverpoole, který vyšel v útorok, toto vychází vo štvrtok, jsme neprebrali vlastně šoboslaja, novou posilu, nemali jsme ako prebrať, keďže sa to upieklo iba se to upěklo, čí čítaš jo? Podle nás to čítáš šoboslaj po maďarsky. Mm -hmm, to já nevím, já ja jsem tam právě, já jsem to Já to vlastně. čítám šoboslaj, mě to tak... Aha. maďarsky, tak doufám, že to vyslovujem správně. Ale možno to okay. je Sobošlaj? SZ ještě nám píšu, hoši, takže tam to správně. Mm -hmm. Takže Sobošlaj, jo, OK. No a okrem toho tu máme ještě nějaké další mini-prestupy, které se řeší právě do Liverpoolu. Můžeme začít právě Barcelonou, tam to je velmi zaujímavé, keďže, nevím, či se, Luky, ty spomínáš, ale dlouho jsme rozebrali, že Barcelona potřebuje súrně šestku. Ešte někdy v máji, alebo možno v apríli se hovorilo, že aký všetci hráči mohou přijít do Barcelony. Spomínal se sa, samozřejmě Leo, Messi, spomínal se Bernardo Zubimendi a veli dalších posíl. Aktuálně to ale vyzerá tak, že Jozu a například alebo uh, to tam ještě byl. No, dajme tomu že ten Kimich. No mm -hmm. a nakonec to vyzerá tak, že náhradou za odcházejícího Busquetsa bude Oriol Romeu. Chelsea Legend, takzvaný. Hmm. Hmm. Tak začneme teda tým, že čo na to rozpráva, že prostě Xavi on v těch rozhovorech vždycky rozpráva, že šestka je priorita, šestka, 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 hmm. šestka, šestka, šestka. Idu zprávy o tom, že Barca bude nakupovat, Barca už nie je v dlhoch, dobře to víme, zdůraznujeme to, hmm. len ta finančná fair play asi teda, no buď nie je stále OK, Alebo mm -hmm. Barcelona si vlastně povedala, že no tak Romeu to zalepí a my koupíme někoho jiného. Mm -hmm. Protože za rokého. No při, přijde Viktor Roke, že jo? No to je 30 milionů. Nějakých. To bude víc, kámo. To bude určitě víc, jak 30. 30 je hrozně málo. To, to bude okolo 40, 40, 45. Myslím, že, myslím, že je to správné. Kupovat Rokeho. No. Mladý, obrovský talent, zhodněme se. Ale vlastně zabít si tým dost možno potenciální príchod šestky, protože Barcelona mm. vyzerá, že aktuálně nebude čakať s tou šestkou a že koupí Romeua v najbližších dňoch. To znamená, že není to taký ten štýl, mm -hmm. že no, predáme Kesiho, predáme Garciu, predáme mm. toho a toho a potom koupíme top šestku, ale zdá se, že prostě Barcelona koupí Romeua a a vidění. Um, já si pořád myslím, že jako ten Romeo klidně může přijít, ale já si pořád myslím, že přijde kvalitní šestka, jakože číslo jedna, nebo spíš by mě hodně překvapilo, kdyby nepřišla. Jediný, že kdyby se tam počítalo jako možná, že bys tam stáhl De Jong nebo, nebo, Gundo, přišlo by mi to zvláštní, ale taky je to možná jedna z možností, že, že by něco takového zkusil Šavy, teoreticky. Ale já si furt myslím, že spíše jejich priorita je ten roke kvůli tomu, že je to prostě mladý hráč, bude to náhrada za Levandovského dlouhodoba a je za relativně jako dobrou cenu na to, na to jaký na ní jdou zprávy a jaký má, jaký má potenciál. Chce jenom do Barsy, takže tam všechno jako tomu nahrává a nemá ještě takový ten ultra hype, aby šel úplně za raketu. Mm -hmm. Takže si myslím, že jdou jako primárně po něm a zároveň nechtějí prostě vypláznout za tu Šesku za každou cenu obrovskou raketu. Takže podle mě jdou jako tímhle stylem, že je to možná i pokus na snížení jako ceny, ať už to bude zuby nebo to bude někdo jiný. Mm -hmm, ale samozřejmě dávalo, že vlastně nechce opustit a Takže Takže to může být nějaký no. faktor. Jako může samozřejmě, no, ale přišlo by mi zvláštní, proč by nechtěl opustit co si jela, když Barce by hrál určitě v základu, že na jeho pozici není nikdo. Mm -hmm. no. Jako tam není ani jeden hráč, kdo tu, kdo tu pozici může hrát. Je to velmi zajímavé, ale. Uh, a ty si, takže, ty si že klidně může přijít z Romeu a ještě potom mají ten zuby? Lebo jen jo, pokud jo, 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 já, si, já, si myslím, já, si myslím, že jo, ale, ale, muselo by to muselo by odejít jako určitě Kessy, to je jasný. To muselo by odejít Kesí a ještě, ještě aspoň jeden hráč, že by to musel být Kesí plus ještě někdo. A nemusel by to být nutně záložník. Klidně by to mohl být ten Garcia, nebo by to mohl být někdo, někdo z přídelníků. Například Ferán nebo Faty. Takže já vím, že o Fatim se vyjadřoval, že ho jako pustit nechce, mm. že, že na ní odmítli nabídky, ale jako upřímně jsem na, na ničem, um, na žádném důvěryhodném zdroji jsem nezaznamenal žádnou nabídku za Fatyho, takže to je podle mě spíš takový, že. No, Laporta tam dále písal, že odmítli ponuky za Gaviho, Pedriho a nevím koho každého. Mm -hmm. Jo, Laporta moc mluví, je to klasický politik, jemu se absolutně nedá věřit, jo. Mm -hmm. To je jako to, co řekne vůbec, jako že to, já to neberu, no, vůbec to jako neberu, to je jako když tam celou dobu jako řešil toho Messiho a nakonec Messi tam říkal, že nevím, jestli mu ani, ne, ne, že mu nedali nabídku, ale že ani nedokázali zaručit uh, to, že by ho registrovali, že jo? No mm -hmm. jasné. No Jinak mm. uh, podle zpráv novinára Achrafa Bena Aida, trenér Barcelony Xavi Hernández doufá, že klub uzavře příchod novej šeský před začátkem precezoného turné. K tomu jdu aj, nielen zdroje od novinárov, ale k tomu se vyjadroval aj, vlastně aj samotný Xavi. No a fakt to vyzerá tak teda, že aspoň v mojich očech, ty si načetl ten scénář, že teda ještě uh, možno príde niekto iný, niekto lepší. V mojich očech to fakt vyzerá, že príde iba Romeu. Vieme, že nedávno vlastne Barcelone ušiel Brozovič, ktorý prestúpil za 18 miliónov. To je šílený. A tia, taktiež išli správy, samozrejme to nie sú správy potvrdené, že klub nevydá mm -hmm. stanovisko, že Brozoviča sme nekúpili, lebo na neho nemáme. Ale od nejakých novinárov išli správy, že vlastne Barca do toho nemala šancu zapojiť. Ale jako na druhou stranu dává smysl, že jako nemůžou konkurovat nabídce Saudu. To je prostě nereálný. No, Platovně, cimu... ale tu no, částku zaplatit snad, že by se mohlo dát A Ale Zemocené tak jasně, jako 18 milionů euro je nic úplně, že jo. Toto je jako určitě by s tím neměli problém. Tam si myslím, že to bylo oplatují, že prostě nemů nemůžou v životě konkurovat platově Saudům a Brozo evidentně chtěl prachy, vyjednal tam neuvěřitelně velkou smlouvu, jako vysoce nad tím, co si podle mě on sám zaslouží. 50 milionů, na 50 milionů tam má na 3 roky, jak se nemýlím. Uh, má tam. Ne, má tam 100 milionů na tři roky. 100 milionů na tři roky, ano, pra, tak, jo. pravda. Je to 33 milionů euro ročně. ročně. Je neuvěřitelný. O, je to raketa. To je jako crazy. Mm -hmm. Tak samozřejmě k tomu nemohli konkurovat, ale ty si fakt myslíš, že kdyby přišla ponuka za broza od Barcelona, mm -hmm. že by šel do těch do Saudů? Vlastně nevím, jako, no, jako, vlastně nevím, no, jako, že... Otázka, co jako chtěl, kámo, jako upřímně, jestli mu nabídli takovýhle prachy, tak si myslím, že jo. Mm -hmm. Jako ty jestli mu nabídli 30, víš, já jsem čekal, že mu dají třeba 15 tom Brozovi. A i 15 by byl fakt ranec, jako. Protože kolik bral v Interu? 4, 5, max. Mm -hmm. A teď mu dali prostě 33, to je jako skoro sedmkrát tolik, že jo, to je nesmysl. Hmm. To je, prostě, je to hmm. prostě hrozně moc no. takže já si upřímně myslím že i kdyby přišla nabídka z Barcelony tak uh, víš kolik by mu v Barce jako mohli dát tak po, podobně jako měl v Interu prostě nějakých 5-6 by mu dali v čistom no a to by ani nebylo v čistém no, po, nebo takhle, podle ne, mu prostě dorovnali ten plat co měl určitě v Interu a dali mu o něco víc hmm. ale, ale určitě by jako se nemohli vůbec rovnat to, těm Saudům, že jo, to je úplně jiný svět. Mm -hmm. Si, si vím, že on měl pět, ale to nebylo ani v čistým, že jo. My jako říkáme prostě ty platy, jakoby, který jako jsou, což ty hráči mají ale v, mají, v jsou lepší daně. Když je tam dlhšie, no je... tak se jako zhoršuju, ale prostě ty daně mm. jsou v Taliansku všeobecně lepší, jako v jiných krajinách. Ok, ok. Gio nám, Gio, náš expert na Taliansku série A nám napísal, že mal šest v čistom, což je celkom dobré. 6 v čistým je hodně, no. Ale to si upřímně nemyslím, že měl. Ne, jako fakt si nemyslím, že by měl 6 v, v čistém, no. Nebo že by bral těch 11. Mm -hmm. To podle mě není možný, To by byl nálepšeplatěný barela... hráč, podle mě, na série. A. Jo, právě. A to je podle mě určitě blbost. To, mm -hmm. to je určitě jako nereálný, protože... Uh, m, kdo to byl? Ten Barella teďka podepisoval smlouvu na 6 nebo na 7 to bylo? Mm -hmm. něco takového. A to nebylo v čistém, protože nikdy se neuvádí smlouva v čistém, vždycky se uvádí, prostě kolik podepisuješ, to, kolik už se odvádí, už se, jako by se moc neřeší. A, a Barela podepisoval na 6 nebo na 7. Vím, že to nebylo ani 10, mm -hmm. takže Brozo určitě neměl víc. no. Takže. No jasný, Turam teďka dostal 6, ale dostal to kvůli tomu, že přišel právě zdarma a je to ultra overpay, no, jakože to je masakr, protože ho chtěli všichni, chtělo ho AC a tak, tak ho prostě brutálně přeplatili když si vemeš, že, že Teo Hernandez má prostě pět, to je crazy. Myslím, že méně jako je... No, nebo dokonce konce možná i menej, 4, 5, no. tak. Každopádně, jak Ale... se pozrieme teda na Oriola Romeu, tak víme, že je to hráč, který hrával aj v Barcelona v začátku kariéry, potom šel do Chelsea. Já ho mám teda navždy spojeného so Southamptonem, kde vytvoril tu poviem takou, že legendárnu dvojičku s WordPressom. V této sezóně teda hrával za Žironu, Hral tam prakticky celou sezónu má tam nějakých 33 zápasov v rámci La Liga, protože on ještě v úvodě bol na lavičke Southamptonu. Za chvíli bude má teda 32 rokov, no a jeho cena se odhaduje na nějakých 5 miliónov. Luky, jak uvažujeme teda s tým variantom, že Barca velmi na tom v rámci toho finančného fair play nemůže manévrovat, tak přijde ti toto jako mm -hmm dobrá varianta. Samozřejmě, že je lepší asi koupit Zuby Mandyho, alebo koupit iných hráčů, ale ak ideme s tou variantou, že Barça fakt aktuálně nemůže, tak to přijde jako v původě nákup. Keď sa to samozřejmě ses... udeje. Hej? Ale je, je to blízko, hmm. já ja len doplním ještě hmm. takú vetu, že se k tomu vyjadroval uh, právě aj uh, Laporta pre La Vangurdia, já jsem to vyslovil správně, a povedal, že Oriol Romeo bude našim ďalším podpisom, akože pýtal sa, uh, túto možnosť, na tejto možnosti aktuálně pracujeme s technickým oddělením, Čiže hmm. fakt je to asi velmi blízko, tak když to príde OK. Ale možno aj ten scénar, že vlastne idú do Rokeho miesto toho, aby išli do tej šestky. Ešte dodám tam hmm. ďalšiu správu, Roke príde až od januára 24. Hmm. Mm, za, za mě jako je možný, že přijde fakt jenom jenom ten Romeo, ale já si furt myslím, že ještě nějaká ta šestka je pořád někde zádu. A nebo je v akademii někdo, o, něk o kom nevíme. Tak vrátí se ale... například Niko González hostovaně vo Valencii. Tam se hovorí, hovorí aj o tom, že by mohl jít do Porta, ale idu aj zprávy od jiných novinářů, já to tu mám napísané, Uh, Martinez Ferran povedal, vlastně to je, myslím, že novinář z Mundo Deportivo, on zase rozprával o tom, že Xavi ho chce vidět Nika v přípravě a potom se rozhodně. Uh -huh. A ten Niko, to je osmička, šestka, nebo co on je za post? Šestka, pokud vím. Uh -huh. Tak jako teoreticky by mohlo dávat smysl, že jestli přijde ten Romeo, tak že by tam byl třeba on s tím, s tím Nikem, možná? Jestli mm -hmm. třeba udělá... Tak jako nevím, je to připravy. jako záloha hodná Barcelony a lidi majstrou? Mm, jako nepřijde, ale... Ne, jako nepřijde. Já osobně bych to takhle určitě neudělal. Já osobně... Pro, moje priority by byla Šeska. Já, já bych nešel po rokem, já bych šel prostě, ať už by to byl zuby, nebo, nebo by to byl někdo jiný, ale, ale šel bych určitě po čistý šestce uh, jako jasný prioritě. Ví, víme, jako, jaký, jaký, měl problémy Real minulý rok prostě po tom, co nedokázali nahradit prostě Kasemira. Víme, jak na tom byli United bez Kasemira, to byla úplná tragédie. Najednou přišel Kasemiro a jeden hráč dokázal komplet zlepšit celý tým. To bylo až jako neuvěřitelný. A těch takovýchhle případů je, je, je spoustu a spoustu prostě týmy, které nemají kvalitní šestku, tak nefungují prakticky neexistuje tým, který by byl bez šestky a fungoval, nebo minimálně si ho teďka jako nevybavuju. Otázka, jed... že ten rok je fakt obrovský talent, aspoň na něho jdu velmi dobré recenzie, tak mm -hmm. otázka je, že když ne, keď, mě, keď mě půjdu po něm teraz, že kolko bude stát mm -hmm. do toho půl roka, <laughs> Víš? No jasně, no jasně, no to je samozřejmě jako velmi jako dobrá otázka, no. Ale jako moje priorita by prostě byla šestka. Jako, roky ho bych, za, za, jako za každou cenu bych chtěl dostat i toho Rokého i, i, za to, že bych prostě pustil třeba Ferána nebo Fatyho, aby, aby zbyly ty prachy na Rokého, ale, ale, tu, tu šestku prostě oni jako potřebují. Pokud samozřejmě nevidí potenciál, jak říkám, v tom, v tom Nikovi například. Čo mu pokud... sami nechce popravdě vůbec věřit. Protože on jako ale... vodu nemutil v tej, v tej Valencii, popravdě. Jakože hmm. má tam něco odohrané, má tam nějaké zranění, ale No, no nebolo má tam 1500 minut skoro dohraných, 26 mm, zápasů. Mm. to je taky no, že mm. asi ten Romeu tam dá větší kvalitu. No No, tak, ale uvidíme, uvidíme, já jsem na to jako sám zidavý, plus si myslím, že mimo nebude ani varianta s tím Deongem na šestce, vzhledem k tomu, že přišel ten Gundo. Tak určitě to není varianta, která by byla úplně od věci. minimálně teda v těch zápasů hlá ligy, si myslím, že to v pohodě ošefuje dvojica De Jong Gundo. Já ja jsem s tým OK. Mm -hmm. Tam ide skoro o ty nějaké velké zápasy, o tu ligu mistrů, kde prostě Xavi musí urobiť úspech. Siber, že on mm -hmm. v této sezóně, aj když mal těžkou skupinu, nepostoupil, aj když tam byly různé možné pochybnosti těch rozhodcov. Minulý rok OK, nebyla to iba jeho vina, on tam myslím, že mal dva alebo tři zápasy v té ligě mistrů, ale tiež vlastně Barca nepostoupila. A teraz si predstav, že zase prostě vyhoria v té Liga Majstrov. Ako podle mě si to nemôžu velmi dovoliť. A ísť do... sa se mám udusil. <laughs> A ísť do Ligy Majstrov akože s dvojicou alebo s Romeuom. No neviem. Aj s tým Frankiem, věš, jakože... Já ja nemám nič proti Frankiemu, fantastický hráč, ale je to fakt ta šestka, kterou chceš. On je fantastická osmička. Je to tak. Ale no, bude jako, zahrát tu šestku, no ale... Hm, že já... aj Gundo zahrá šestku. Ale na osmičky ti dokáže dať aj 20 gólov, keď je v dobrom fungujúcom systéme. No a 20 jako určitě nedá. No tak 15, jsem ale... trošku prestrel, ale chápeš point. Hmm. No jo, chápu, no chápu. Za mě, za mě teda by byla určitě asi nejhorší věc, že teraz například Barca podpíše Romeua, ano, mm -hmm. A přijde mm -hmm. potom August a střelím trošku scénář, koupí například mm, Bernarda Silvu. Trepněm. No tak to je, wow, úplná pičovina, že Tak toto by byl za mě ten nejlepší scénář, který se dá mm -hmm. Jo, Je jako úplná jako, že oni prostě, pokud někoho koupí, tak dejme tomu, že ten, ten rok je priorita. OK ale kromě něj, podle mě jako druhý hráč musí být čestka. Za mě měl být už první, ale druhý musí být hmm. čestka. Nutně. No jasné. Jinak vím, že vy to nevidíte, ale Luky, může si pozřít na telefoně porovnání. Máme tam právě Brozoviča s Buskecom porovnání, kde vidíme, že fakt ty hráči hmm. jsou velmi podobní. Brozo teda vyčněvá vo, vyvážání vyvážení lopty oproti Buskecovi. To nás samozřejmě asi neprekvapí, že Buskec loptu nevyváža. Uh, hej, ale jakože tým hmm. nemá absolutně žádný problém v tomto směru je to taky, že ťažko niečo vyčítať, čo Brozo no, nemá. Podej, poražný, no, no. neprežil ideálnu hmm. sezónu, ale fakt je to komplexný, všestranný, defenzívny záložník. Obrovská škoda. Ešte, jo, jo, obrovská škoda, že jo, Brozo, je to Saudské jako Arábie, protože on by to dokázal, yes. podle mňa v Barceloně skvelo zahrať. Za, mě největší skandal prostě Inter. Jako 18 milionů euro se prodávají hráči, který jsou absolutně nepotřební. No. Brozo, Brozo prostě byl člen základní sestavy. Tak v této sezóně tady, je hrál méně, odehran... má tam nějaké zranění a něco. Jo, ale kámo má furt odehraných 3000. No jasné, to, je, to, je hodně byla. To, to není, to není nic jiného než základní no, jasné. sestava. No Alebo nějaký prvý hráč. Prostě... To, že nebo hrál tam aj Hakan často tu šestku v této sezóně. Ale prostě jo, ale ale jako ale prioritně ve většině zápasů jako hrál no. základu. Určitě vý zápasu hrál mm. základu, než střídal. To je jako 100pro. nemůžeš odehrát 3500 no jasné. minut. A prostě jako nehrát v základu, mm. to není možné. No. Takže za mě je jako úplný nesmysl, že ho tady prodali za 18 milionů euro, To je za mě nejvíc směšná částka, jakože a navíc ještě prostě do Saudské Arábie, ze které víš, že můžeš vytěžit, Za mě to je jako úplně jako tragédie ze strany A to prozovím Interu. vůbec to nekončil úplně... kontrakt. No vůbec, to je jako absolutní absolutní fail ze strany Interu za hráče, který jednak byl pořád důležitý. Vidíme, že tady prostě má podobný podobný staty jako Busquets. Odehrál toho raketu minulý rok a navíc tě chce Saudská Arábie, která prostě za to, za toho hráče se nebojí vysolit prachy. Mm -hmm tak jako to je za mě... To je za mě víš, že za těch, za něco podobného šel Zjech, ale Zjech byl prostě naprosto nepotřebný hráč, který ho v nechtěli potřebovat hmm. se zbavit. A víš, jako, až za podobnou cenu koupí Brozo. Já, já, souhlasím, je, jako, jako, že za mě měsí, měsí. Brozo měl asi lepší sezónu, už ale stále mi přijde 18 jako obrovský škandál. Jo, to je, tak to, je, to je Obrovský skandál. škandál nesmysl, a nesmysl, jako. to, tak si povíme, že 18 milionů, když stojí Brozo, tak to Fakt toho mohl koupit hocik v Evropě. A prostě za 18 a milionů, tak to príde kore, za 18 jakože... milionů. Dáš mu tam uh, teda těch 6 milionů v čistom. Já bych ho bral okamžitě do United. A, prostě a pohoda. Kámo, za 18 milionů by to byl úplný skandál, kdyby k nám přišel. aby byl no, absolutně no. nadšenej. Mm. To by bylo boží úplně. Já teda doplním ještě uh, trošku k interu a ještě pojedeme zpět k té Barcelonie. Uh, keďže tu máme takovou nosnou tému v, uh, v tomto podcastě. Takže... Uh, Inter, on sa vykoktal, je velmi blízko k podpisu Davide Fratesiho. Je to 23-ročný záložník Sasuola. V této sezóne strelil 7 gólov, dohral 36 zápasov v rámci série A. Minulé sezóne hral taktiež už v sérii a má tam 4 plus 4. S tým, že dva roky predtým hrával teda, myslím, že za Monzu ještě v série B. Je to taky že žiadaný hráč. Schválně som si aj jeho hodil do porovnania s Brozovičom a tam vidíte, že fú, <laughs> bude to mať chlapec náročné, ale samozřejmě hrával v menšom týme, v týme, ktorý nemal možno až takú dobrú sezónu, ale ten rozdiel je tam minimálně podľa nášho obľúbeného porovnávacieho grafu obrovský. Takže uvidíme, ale na druhou stranu je to fakt je to mladý Talian, aj Inter potrebuje trošku no. tu zálohu omladiť a trošku to okysličiť, takže ja nebudem spochybňovať Fratesiho, aj keď sme už viděli, že veľa tých Talianov prestúpi do väčších klubů a moc to nevíde. Takže uvidím, ako to dopadne. Hmm. Ne nevíš, za kolik neviem, nevím, ale je to vraj veľmi blízko. Očakávam, myslím, myslím, že to má byť 25. Je to má byť tak, akože zhruba ten jeden brozo. To hmm. Just, hmm. No, jako, ta, jako už jenom na tom grafu je vidět, že Brozo je prostě o dvě třídy lepší hráč. E, Vojta nám to doplnil informací za 23 milionů má hmm. hmm. jako já, já nevím, jak je na tom No tak jako, Sasolo, jako, tak ale jasné, ale, vidíme... nie, ale 23 rokov, 7 gólů tam hodil. Uh, chcel, chcel ho Jácečko. Asi v rámci italské ligy no, to, to jasné, Ale víš, že v porovnání, v porovnání z toho, že, že ti odchází Brozo... Už hotový hráč za 18, tak jako jenom ta cena za Broze je prostě znova extrémně nízká. Že, že Broze ví, že ověřený fotbalista, který několik let hraje v topu, teď je na vrcholu, prostě je mu 30 let, ani náhodou jako se nechystá končit, a, a odchází za 18 versus mladý, neprověřený talent, který mu je hmm. 23, který možná bude dobrý, jde ještě hmm. za víc. To je jako, to je krejsi, hmm. no. No a vrátíme se vlastně ešte k tomu Romeuovi, ktorého jsme už rozoberali. Za to je taký fakt nákup, že znúdzecnosť, ale ak teda vravím, že Barsa nemá nejako na výber, tak prečo nie? Ja som si dovolil porovnať aj Romeua s Busquetsom a také Zubimendio s Busquetsom a ak, by si, ak sa na tie grafy alebo uh, ak vám mi trochu tak akože prečítame, tak Romeu to je tretinový, busket, Busquets, čo sa týka nejaké vyhrávania osobných súbojov, prihrávok dopredu, kľúčových prihrávok, vo všetkom výrazně zaostáva, Ještě to Zubimendi je, dá sa povedať, porovnatelný porovnateľný, porovnateľný buskec, taktiež hráč, který má prakticky všetko to, čo má Sergio a ještě dokonce dokáže aj tu loptu skvělo skvelo Takže ten Romeo to je fakt, to je nákup na jeden rok za 5 miliónov a potom ho predáš, hmm. No, no. Nevím. No jasný, ja prostě squad player, no, hmm. že že je to takový, že když prostě budeš to chtít možná jako zavřít na ty těžší zápasy, tak ho tam dáš, ale že, že spoustu zápasů hrát nebude, že, že, tam bude hrát ten Franky nebo Gundo. Mm. No. A po po, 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 hraje ti to do do tvojí sásky, no? Že nepřichází šestka. Že bude víc prostoru. No, bude pro mě o dost, o dost prostoru pro Gunda. Každopádně, Každopádne, uh, aby sme to ešte nejako na ty financie, mm. my nevieme, ako môže manipulovať, to všetko sa udeje v tej Barcelone, pretože vieme, umty týmu sa rozviazal kontrakt, hovorí sa už o možnom záujme Saudské Arábie, o Kesího. Takže nějaké ještě mm ty -hmm. ešte predaje môžu prísť, môže prísť ponuka Aston Villa Zaferana. To všetko... Mm -hmm. A i za to, Kesího si ho podľa něco no, ale z Premier League, tak. jasne, to nemusí být Saudská Arábia a možno ešte nám niečo Barsa vykúzli v rámci tej finančnej fair play. Každopádne Tebas pochválil Barsu za to, čo robí. Citujem, "Barcelona nás zlepšuje to, čo zlepšiť potrebuje, ale stále má čo robiť. Pracuj na tom. Som rád, že robia domáce úlohy, ktoré je potrebné urobiť pre klub. Je to veľmi dôležité úsilie a je to veľmi ťažké, ale je to pre ich vlastné dobro. Som šťastný, nie preto, čo urobili, ale preto, že pracujú pre dobro klubu. Ak budú pracovať tak, ako pracujú, budú môcť bez problémov registrovať hráčov. Dúfam, že sa im podarí skončiť bez dlhov. Nie je to jednoduché. Joan Laporta je však veľký optimista. Superliga, v tomto superpohári zostávajú už len dva týmy. Laporta tiež pokračoval v rámci tej Superligy a povedal, Superliga, čakáme na rozhodnutie, fakt, že sme súčasťou tohto projektu nám môže pomôcť byť akýmsi mostom hej, a budem vlastně budú vlastne prepájať projekt Superligy z UFO a věst diskusie. K tej Superligy nemusíme, to jsem to on tak jako poznámku hodil, že teba spochválil, ale zároveň povedal, že stále má čo Barcelona robiť, čo asi nám tak trošku potvrzuje to, že Barca peniaze má, ale nevie tam v rámci prísnej finančnej fair play La Ligy. No, spíš to nemůžou být nějaký astronomický nákopy, ale že něco si dovolit hmm. můžou, no zaregistrovali Gunda. A ním třeba stále. podotknu, že zaregistrovali Gaviho, Hej. Oni se vlastně zbavili aj Umtityho a, a tak dále, mm. ale asi to stále nie je teda dokonale, no. Mm. No, tak dokonali to mm. určitě jako. Hlavně ne, teda no. v rámci těch finančních. v tý Barca, v, no, v španělské lize je to prostě složitý, tam nikdo neví, jak to přesně je a, takže tam těžko jako něco něco víme, ale, ale věřím tomu a, a sám bych chtěl, aby aby Barca byla prostě silná. Takže doufám, doufám, že posílí posílí nejenom toho rokého, ale že ještě k tomu Romeovi přijde, přijde někdo do základu, ať už to bude například ten Zuby nebo někdo hmm. jiný. Možná přijde Artur Melo, který povedal, že je stále fanouškem Barcelony. Nedávno nebyl rozhovor, takže člověk nikdy nevě. Hmm. No a... <laughs> Pojďme ještě k tomu, co dále rozprával vlastně uh, Laporta. Ten se vyjadril Ail Gulerovi, Kámo, Barcelona je jediný klub na světě, která, který komentuje přestupy, který nemají No, to je pravda. To nikdo na světě nedělá, to je crazy. Oni prostě, Laporta vždycky řekne, no tak my bychom chtěli tohodle a tohodle. To je jediný klub, který mluví o hráčích, který jako nejsou no. jejich. Nikdo jiný na světě tohle nedělá, pravda. nikdo to je Ale prostě se že prostě Laborta vždycky přijde, nějaké novinári ho vyspovedají, Fabricio z toho zrobí no. 5 alebo 6 příspěvků v rámci mm -hmm. Twitteru, a tam, sa, tam fakt, tam vždy, on, já ja že se ho pýtají, hej, prostě, jakože, že aj manažérov mm -hmm. se běžně pýtají na a přijde ten, můžete potvrdit, máte záujem, a ten, prostě, vždycky to prostě, ten manažer zfůkne. Ale v španělsku to funguje tak. Ty si věš představit, že by se Glazera pýtali na přestupy? No jasně on. Jo jo, dáme pomautovi tečka, no akorát ty co řešíme s Chelsea, cenu chtějí to furt navýšet. Chápeš, To vůbec se také, výpadný, alebo ani to, v by to, a to dobré, Dobře, Glaser byl samozřejmě jakože že prestrel, ale ani nějaký sportovní ředitelé, nebo Todd Belli například. Nikdo, to takhle nikdo nekomentuje, vůbec. Vůbec, vůbec a Ček, prostě se nekomentují ani přestupy, které už jsou hotové, jenom se čeká prostě na formality, tak ani ty se nekomentují. No. Víš, že prostě všichni věděli, že Mount už je v United, prostě dva, tři dny. Ale až, až někdy dneska se to snad potvrdilo Ofiko. Takže to Ofiko nebo... nie je, len to vlastně jako, že Fabrici oznámil, že už podpísal zmluvu, že ten akt prebehol, čiže možno ještě dneska můžeme okay. očekávat nějaké fotky, ak se stihla urobit nějaká mediální no. kampaň, a ne, tak možno zajtra přijde nějaké oficiálne predstavenie s tými fotkami, videami. Mm -hmm. United to vždycky robí, že pridá tak 6-7 príspevkov zaradom s, s fotkami, video nějaké sa vždycky nahrá mm -hmm. a tak ďalej. Takže uvidíme, keď to stihli, tak mm -hmm. možno ešte dneska príde to predstavenie, alebo zajtra teda. Mm -hmm. Ale... Ale, vyže, ale, ale, ani o Mountovi, který už všichni víme, no že je prostě hráč United, tak ani o něm se ještě prostě nikdo nevyjadřuje. To. že. A já se nevím představit, že by teraz přišel nějaký představitel, to nemusí být United, alebo to může být Liverpool, a že by povedal, hmm. no rozpráváme s Fenerbahce o, o nákupe Gulera, alebo že by přišel Klopp a povedal, no rozpráváme s Lipskom o nákupe Sobosla, alebo že víte čo, ideme poslať 60 milionů, lebo má výkupku, či 70, chápeš? No jasně. No, to je velmi no. zaujímavé s tím Laportom. No. Na druhé straně, Fanušik Barcelony možno může být rád, protože aspoň se někdy něco dozvě. Jo, to je to zase ono. Hej, a? To je, jako, jako takhle, pro nás je to dobrý. My máme jako co komentovat. No, pro nás to super. Nejšťastnější člověk ze všech je jo. Uh, a, a pro nás je to samozřejmě jako fajn, ale, ale je to minimálně zvláštní. Mm -hmm. No, no, jasné. no jasné. Jinak, uh, čo ty Aguler? Tam je 7 17-18 milionů. Idu, ale vlastně i uh -huh. nějaké zprávy o tom, dneska jsem zachytil na Hala Madrid, ale aj, uh, na Madrid extra určitě poznáte, že aj Real Madrid chce gulera. A to jsem taky, že další? Ďal Prečo? Ako, ako myslím, yeah. že on zahrádá, aj se je krídlo, ak se nemýlím. Ale je to, to desiatka, je, ne? No, je to prostě, no. Já... <laughs> Hele, nevím, jako jdou uh, na něj velmi dobré reference, já mám pocit, že jsme ho řešili v tom posledním podcastu, mm -hmm. že, že na něj jdou dobrý reference, že i, i na manažeru, jako to znamená, je jako hodně, hodně dobrý nebo vypadá hodně dobře uh, s tím, že uh, tam je to jako podložený nějakýma, ať už scoutama, nebo nějakou datovou analytikou, to znamená, že ten týpek za mě fakt asi bude jako dobrý, bude to talent, a za tu cenu jako asi proč to, proč to neskusit, no? takže, takže jako proč ne, bylo by to zajímavý, jenom jako mi se překvapuje, že ho chtějí dva týmy, když ani jeden z nich nehraje na desítku, mm -hmm. zatímco on podle toho, co já aspoň jsem viděl, jako OK, by to jenom z videí, jo, ale prostě ten týpek absolutně neumí bránit. Mm -hmm. Ale jakože to znamená, že on je jako fakt čistá desítka, ale taková ta jako staromodní desítka, až, až pomalu jako spíš, že, offens... že by klidně mohl hrát jako i second strikera. Mm -hmm. Když jako to není jako desítka ve stylu Kevina, ale spíš desítka ve stylu Haverce, když, abych byl asi úplně přesný. Mm -hmm. Píšou chlapci, že vy právě myslím, že jako to zná, je právě samozřejmě kreativnější. Jo, to věřím tomu, že zprava jako dokáže hrát. No, že teoreticky, že by ho chtěli doprava, Mm -hmm. Je to možný, no. Otázka je, jestli na to má rychlost a tak, ale jako proč mm. ne, no. Uh, Já ja hlavně dodám, že během toho, ako jsme rozoberali ty nákupy Barcelony, tak uh, Fabrici oznámil Vitora Roqueho Here we Go. Január okay, 2024. že taký je aktuální plán pro něho. Je to s výkričníkom, mm -hmm. je to napísané tak, že aktuální plán je, že se připojí v január 2024, uvidíme, či se to ještě náhodou nezmení. Ale je to tam zvýrazněné, no, že 24, takže rok je vlastně už uh, Jo A píšou tady i 45 milionů euro. 35 vzal, plus 10. Já ja jsem zaregistroval. Hmm. 45 může být. No. Tak tady píš Fabricio píše 45. Okay. Ale je to, je to jakoby package, to znamená, že to bude i včetně nějakých no, no. bonusů. Že to není jako čistých 45. Hmm. No. Fu, Pekně. To, to by byla nějako Barcelona, takže Luky, ak by si to mal ještě zkusit nějako na závěr, přijde i šestka jako Romeu, alebo ne? Já si furt myslím, že jo. Já si furt myslím, že jo, ale, ale na že to... No to, to je jiná, jiná možnost není. <laughs> jako to, to musí být podmíněný tím, že, že odejde kesí plus ještě jedna hráč. Mm -hmm. no. Ale myslím, že to bude top šestka, jo? Nebo už jsme dostali vlastně na Discordě nějaké návrhy, myslím, si... že Číně přijde Romeo hmm. a či přijde nějaký mladý lacný talent. Ale to opět není řešení. A to taky samozřejmě může být. No jako teoreticky jako není, no ale to samozřejmě jako taky může být varianta, no. že, že přijde někdo, kdo se s tím Romeo bude střídat. Ale myslím si, že asi bych to nechtěl specifikovat, ale myslím si, že přijde ještě nějaká hmm. šestka. Takže jako varianta číslo jedna, nebo ne číslo jedna, ale první varianta je, ten Niko, mm -hmm. prostě jak se chytí v té přípravě. A možná, že se třeba čeká na něj, že pokud on se nějak brutálně chytí a bude se Šavi mu líbit, že se prostě za ten rok zlepšil, tak dostane šance on. A pokud ne, tak že během přípravy přijde nějaká jiná šestka. Já mm -hmm. by neprekvapilo, aby by byl ale, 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 volba. A je zadom... by to taky nepřekvapilo. No. A k tým vyjadreněm Šaviho, že chceme šestku do přípravy a tak dále vždycky se hovorí o jednom záložníkovi a já si právě myslím, že přijde jeden a že potom právě taky ty univerzáli v podobě Frankyho a Gunda to budou lepit za, za toho Romeua. Mm, je to rozmožný, mm. no. Takže to by byla Barcelona. No a pojďme na velmi zaujímavé nové pravidlo o offside. Mně se mm -hmm. pritom, akože tak trošku zdvíhat tlak, ale o co ide, od sezóny 23-24 sa bude testovať nové pravidlo o offside v krajinách, alebo v, li, v krajinách môžeme povedať Holandsko, Taliansko a Švédsko. No a o čo ide? Mm -hmm. Offside sa vlastne bude merať, teraz aby som to nějak dobre vysvetlil, jednoducho. No vlastne, jak, jak, to vysvětlit jednoducho? Ja to mám na fotce, ale neviem to nějak opísať. No, hráč musí být celým tělem v offsideu, aby byl ano. offside. To, to znamená, že pokud bude v offsideu třeba o hlavu, nebo o rameno, nebo o tělo, ale noha zůstane na, na léně s obráncem, tak to není ano. offside. Musí být prostě úplně celý. Stejně jako, abych to asi přirovnal, když je goal line technology, tak když je míč z 95% v brance. A z 5 Celý se dotýká čáry, jak to gol není. Tak, takže přes, takže a podobně i u toho hráče, no, že prostě v úvozovkách musí být celým objemem v Co mm -hmm. Čo na to vravíš? Takže tak. A, a, pro, a proč se ti z toho zdvihá? Sam no, mě je to totálna blbost. Totálna blbost. Mm -hmm. a, a úplně a... to ničí fotbal. A pro, My tu proč proč malujeme čiary na milimetr? Mhm. Mm Teraz si vymyslíme pravidlo, že hráč může být prakticky celým tělem, že stačí nechávat nohu na úrovni hráča. Absolutně se mm -hmm. z fotbalu vytratí uh, defenzívna krása, defenzívné umění. Absolutně, Ako si představ, že si hráč, že si stoper, který vyrasta na tom, mm -hmm. že drží líniu. Teraz také něco absolutně mm -hmm. neplatí. Ty vlastně robíš pohyb von, ten hráč může robit pohyb dovnut, akože smerom k bráně, to jsme tu mali i doteraz, akurát ten hráč může mať výhodu ještě mm -hmm. asi polometra, metra, alebo metra, že fakt mu stačí nechať tu nohu mm -hmm. iba vzadu, mm -hmm. stopery absolutně, ich umění je zmizne, zmizně, nehovoriac o tom, že milimetrové offsidy tu budou stále, akurát se nebudú měřit od začiatku hráča, ale od konca hráča, mm -hmm. plus budou se to testovat v Holandsku, Uh, Taliansku a Švédsku. Tieto týmy potom budú hrať v Európe. Budú mať z toho úplný zmetok. Úplný guláš. Mm -hmm. A nehovoriac o tom, že ja keď si představím skutočne takých tých hráčov, uh, ktorí sú narodení v offside a tým nemyslím Inzaghiho, ale fakt hráčov, ktorí možno ťažia alebo sa pohybují na tej línii a robia nábehy za obranu. Taký Kylian Bappe. Mm. Ja neviem, koľko offside mu bolo odpískaných. Ale podle mě hmm. je Mbappé hráč, který prostě fakt je za tu obranu, robí ty nábehy, ťaží s breakou, rovnako Markus Rashford a tak ďalej. Ty hráči budou úplně nezastavitelní. Morata. No Morata, kámo, to bude No víš, ale Morata, OK, on tam mal ty obsahy, ale víš, nejde to hráč, čo by nějak ťažil s breakou, <laughs> ale taky hráči, jako No s Breakou ne, ale jako on, tyvole, když on je non offside, on kdyby, tyvole, se mu počítali góly, co mu neuznali, tak jich má no, dvojná sebe. jako podleby. jasné, že to se pohybuje na té linii, ale víš taky ty hráči, kteří mm. jdou do tej linii rozbehnutý, kámo, však mm -hmm. i když to nechytí. Mm -hmm. Takže jako já ja tomu mm -hmm. popravdě nerozumím. Tak mě, že by i išli testovat mm -hmm. to, čo bylo na majstrová světa, že ti vlastně príde ta stěna, a povie Áno bol vo offside, mi mm -hmm. mě sa veľmi páčil, ako povedal Ľubo, že tak nerátajme ruky za offside, alebo ramena, rátajme iba nohy alebo niečo. Ale kámo, urobiť mm -hmm. to z, z opačnej strany a z takto útočníků, neviem, ako za mňa, vím, že ľudia chcú asi góly alebo všetko, ale ale pre a ten futbal je to podľa mňa úplne, že ideme 5 rokov nejakým smerom, tak nie že by sme vylepšovali také to niečo, že tak dajme tam tú stenu, rýchlejšia technológia na posudzovanie ovsajov, alebo povedzme, že OK, 5 cm bude tolerancia. Ale my budeme stále ťahať tie podrbané čiary, aby som nehrešil. zvýhodníme zvýhodníme tak mm -hmm. útočníkov, že aj tí najlepší stopery prostě budú mať v tom zmetok. Ja som schválne prihodil jeden obrázok do toho word súboru. Pozrite si na tu situáciu, mm -hmm. to je presne to, o čom som rozprával, ja vám to aspoň hoši hodím do do Discordu, do chatu. Luky, máš to tam aj. ty? Proste jo, já to vidím. Hráč robí výrazný pohyb k bráně, stop, stoper posledný krásně drží líniu, krásně drží líniu a ten hráč, na kterého půjde prihávka, nebude vůbec v offside, lebo tam nechá šikovně nohu a má jednak má možno metrový náskok a jednak je rozbehnutý mm -hmm. smerom v bráně. Ako... Mm -hmm. Já já asi k tomu nejsem jako úplně tak radikální, že já s tím nemám jako úplně nějaký extrémní problém. Zároveň by mi, zároveň takhle, není to věc, kterou bych potřeboval, aby se stala, není to, že bych si říkal, ty vole, tohle se muselo stát. A na druhou stranu mi to ani jako nevadí, protože potom je ten cíl jasný. Chtějí, aby padalo víc gólů, aby fotbal byl atraktivnější a prostě čím víc padne gólů, tím je ten zápas jakoby zajímavější, by se dalo říct, nebo ne, nevím přesně, jak to, jak to definovat, ale přijde mi, ten cíl je jasný, aby prostě padalo víc gólů. To, že jsou znevýhodněný obránce, jasný. Ale já s tím jako nemám úplný jako problém, to, že to bude i tak o centimetry někdy je jako jasný. To, že jsou znevýhodněný obránce, je jasný. dostáváme skvělé pointy, že do komentára můžem čítat. Já jsem si neštudoval, že v jaké mm. se to má testovat. Pozerám, že má se to testovat v těch těžších soutěžích. Takže Evropu to pádem pádom neovplyvní. Ale jak by se sa to samozřejmě někde uchytilo a někde neuchytilo, tak potom nějaké další roky by to mohlo trošku tu Evropu Nie Není to teda v rámci dalšího roku, to jsem popravdě neveděl. ale máme tu skvělý point od Pavlisa a to je práve to, o čom si ty rozprával, že či to zničí, alebo nezničí, že bude padat více gólov. Právě Pavlis povedal skvělou myšlienku, že ty týmy ešte budú viacej miešať ten beton, Pretože. Nikdo kámo, nebude hrát Highline, když tam máš takovou výhodu. O, jako já bych učiněl neřekl, nikdo jako Guardiola začne hrát, jakože prostě. No ne, ale taky týmy, to... já ja nevím. Uh, dajme tomu Crystal Palace hrál pod věrom něco také mezi, jako nehráli Highline, ale ne, nebyli to úplně pejtonári. Mm, uh, mm, dajme tomu prostě nějaký ten tak, tak zlatý kompromis mezi něčím. Prostě oni oni mm, taky mm, sýlano kámo, taky Wolves. Z minulého roku? co to bude? A kdyby se to samozřejmě uchytilo i v dalších rokoch, kámo, čo to bude? No jasně, no jasně, no. Jakože, já já nevím, já to beru, takže pro mě to fakt není jako nějak extrémně... pro mě brutálně. Já si nemyslím, že se to nějak extrémně jako zní, že spíš věřím tomu, že takhle, no, asi, asi bych se jenom pakoval, no, že nemyslím si, že je to nějak, že bych si měl jako nějaký úplně obrovský, obrovský problém, no. Jako takhle, souhlasím s tím, že je to, může ten low block, jako může být problém. Jako já jsem se na tím právě, že brutálně zamýšlel. Ale na druhou stranu asi... Já jsem ještě o tom písal až s mm -hmm. hrubom. A já jsem si to nějak detailnější neštudoval, fakt se ospravedlňujem za ty ligy, co my se to jdu testovat v těch nejvyšších soutěžích, ale jak je to jdu testovat v těch nižších mm -hmm. soutěžích, je to jedno, prostě asi tam mm. majú nějakou myšlenku, že ideme to teda testovať. Mm. A keby sa toto fakt akože zavedlo do futbalu, tak ne, aby sme šperkovali tú technológiu, ktorú máme a čo prostě funguje dlhé roky. Prostě offside, mm. stěna, boom, si v offside. Ja viem, že tie čiary niekedy tých ľudí proste srali, že prostě odres, o rameno, o milimeter. Ja rozumiem, ale máme mm. tam tu technológiu s tou stenou, ktorá sa ťahala na majstrovstvách sveta, a toto mi přijde jako že mm -hmm. úplně krok dozadu a jdeme tu vymýšlet, vravím, totálně Jakože, nevím, Já ja jsem fakt na včera tak na to pozeral a vravím si. Mm, Já jako ja, ja bych, ja bych pro nějakou změnu i byl, no, že. Ale víš, to urobí mě, mě, mě kámo radikálně. Může... Já ja nevím, že. Mm, ale, ja, ale jak bys to jako udělal, no? než jakože, víš, že. Jakože... Protože mně se taky nelíbily úplně ty offsidey, že to, že prostě víš, že o vo... půl centimetru měl vaš no, ale teraz bude offside, bude to offside, absolutně nebyl nic zvýhodněný. Peta no. nebude v offside a už to bude offside, chápeš? To úplně len z já jiného, já jiného, já jiného, já jiného já no. pohledu. Já vím, ale bude zvýhodněný ten útočník, no, což jako je pro mě jako pro, pro diváka, který chce, aby padaly góly. Já mám ty že by tvoj tým vyhrával v prvom rádě. No jako jasně, ale víš, že když se půjde, jasně, v první řadě chci, aby můj tým vyhrával, ale ty pravidla jsou stejný prostě pro všechny. A já se nedívám jako na zápasy jenom United, ale dívám se jako, za víkend prostě vidím třeba 8 zápasů, 6 až 8 zápasů. Z toho jeden je United, takže jako drtivá většina zápasů, který koukám, tak nejsou zápasy United, takže a v těch zápasů prostě v zápasech chci vidět hlavně jako góly. Takže pokud to pomůže, ale já jsem asi protestován, já asi teďka nejsem ve fázi, že bych řekl, jo je to bomba, nebo jo je to sračka, já jsem asi v tom, že to, tývo, pojďme to zkusit testovat v těch nižších soutěžích. Ale já nevím, já bych, já, bych si, já bych si počkal jako na to, jak to, jak to bude vypadat v těch nižších soutěžích, ale nejsem jako vysloveně proti, ani bych neřekl, že Já, vám, je to, já to s tou, nie, s tou jako tou, Co vlastně napísal pra, uh, Pavlis s tým lowblockom a to je prostě něco, co se dělat bude. Za mě je úplne jednoduchšie. Já ja vím, že niekoho môže prostě štvať, že máš milimetr v offside, ale také sú pravidlá. Si 2 cm v offside, si proste mimo hry dovidenia. Dovidenia. A ako hmm. inak to vyriešiš? Dáš tam nejakú toleranciu 5 cm, tak ty budeš v offside 6 cm a stále tam je ten 1 cm, ktorý rozhoduje. To sú prostě no iba hlúpi no ľudia, si, ktorí na tým nějakou neuvažujú. Teraz sa niektorí z toho tešia, ale to bude opäť to isté len z druhej strany, že No, centimetr nebol v offside, nebo bol v offside. A já nevím. Hmm. No to je jasný, že to bude, to je jasný, že to bude tím stejným, ale... Jak... No, asi, asi, asi tak, no. <laughs> jakože jako, bude, bude, to, bude to stejný, ale jako já si nejsem jistý tím loublokem. Já si nemyslím, že prostě všichni najednou začnou hrát low block a že nikdo nebude chtít hrát fotbal a všichni budou chtít jako bránit, že jo? Ale Samozřejmě budou týmy, který toho budou využívat a budou týmy, které s toho budou těžit, ale týmy, které jsou založený jako na pressingu, tak ti určitě nezačnou hrát low block Já nevěřím tomu, že prostě ten hák, klop, početíno, Guardiola a ti budou hrát low block Ale chápeš si, že ten tým, hmm. který proti tebe bude být proti získává brutálnou výhodu? Lebo ty vlastně ty presuješ vysoko, máš aj tu vysokou highline, ale ty okrem toho pressingu Akože intenzivně pracuješ na tom, aby si tých hráčov dostával tých offsideových situací a podobně. A teraz mm, mm, tam faktická... Bude to těžší, no. To bude až skoro nemožné bránit. Ty jako vystoupíš? Ty musíš rátať, že ten hráč je na tvojej úrovni, ale tebe to nestačí. Mm. No jasný, Kámo, to absolutně se to, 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 sa to nevíš no. připravit. Ty to, to musíš být čtyři kroky mm. popredu, a aj to ti nepomůže, lebo on tam fakt iba nechá tu nohu, jako na hokeji, když prostě vcházíš do tej tretiny, tak tam hráč nechává nějakou korčulu, že by mm. vlastně nebylo offside. A teraz no tam hráč nechá nohu, prostě dostane loptu a jen to natiahne a vybavené. Ako, jak se na to připravíš? Na to se nemáš jak připravit. Ty ho nemůžeš nechať před sebou, mm ani za sebou pol metra, to prostě, nevím, já ja jsem fakt na tým včera rozmýšlel a som krutil hlavou, že čo to je za nezmysel, že ja neviem, ak máte niekto nejaké pozitíva tohto, tak je to napíše do komentára, či už teraz na Discorde, alebo na YouTube mm -hmm. do komentáru, fakt, ak máte na to nějaké nejaké plus tohto, a to vieky, že ja som človek otvorený zmenám, že prostě Superliga, zkůzme. alebo ja som otvorený zmenám, hoci jakým, ale ako na tomto reálně pozerám zľava, zprava, zhora, hora, z dola. Nezmysel. Totálny nezmysel. Mm, mm, mm. No a já, já, jsem, já, jsem, asi otevřený tomu, abys to prostě vyzkoušelo, protože si sám nedovedu představit, jako, jak by to vlastně probíhalo. A, a, a jsem rád, že to to jako zkouší v těch nižších ligách, protože no, mi nedávalo zmysel prostě jo, to jo. Tady v Lize mistrů, že jo. Takže to za mě jako dává smysl, a asi otázka podle to nebude věc, co za rok by se měla hrát v nejvyšších ligách. Ale když se to bude dva tři roky testovat v těch nižších ligách a zjistí, že to jako dává smysl, tak asi proč ne, ale asi spíš si myslím, že by to mělo být v nějaký fázi testování. A testování jako nemyslím rok, ale aspoň aspoň dva tři roky, aby jsme věděli, jak plusy, tak minusy, než se to dostane do, tý, do toho nejvyššího fotbalu. No. Snad nikdy. Takže asi, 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 asi jako Znaný. tak. No. Ale ten, ten plus, co se ptal, tak tam to vidím na to, že je to jako zvýhodnění toho, ofenzivní, zvýhodnění toho ofenzivního hráče a toho, že by teoreticky mohlo padat víc gólů. Teďka je otázka, jaká jako bude no, realita. No, tak to je že ale, ale, te, ale, gólou, ale to, to fotbal je komplikovanější. No právě proto to, já vím a právě proto jako to testování, no, právě proto já jsem otevřený jako tomu testování, že pojďme to vyzkoušet v nižších ligách, uvidíme, jaký to bude mít efekt a podle toho prostě uvidíme, buď zjistíme, že je to píčovina, anebo zjistíme, že to dává smysl a začíná tam padat dvojnásobek gólů. v ten moment to smysl dává, pokud tam bude padat v úzvkách, prostě jdeme tomu třeba o třetinu víc gólů. Mm -hmm. Takže asi, asi, asi bych počkal jako na to a, a tam jako uvidíme co to a nebo to samozřejmě může taky znamenat to že se ty týmy zatáhnou do těch bloku bloků a budete těch gólů ještě méně. Mně se fakt páčí ten scénář uh, prostě s tou stěnou natáhnutá si v ofsajde 5 cm do viděň, tak si 5 cm. Popřípadě mne se páčilo to, co ještě vlastně v našem súkromnom četě navrhol Lubo, že nějak to obmedziť, že fakt ak máš to rameno, alebo máš tu hlavu, že prostě nie je to noha alebo něco tak to neodpískajme jako offside. Toto mi ještě přijde také fajn celkom, ale celé tělo mať hmm. v offside a nechat tam iba špičku, petu a nebyť v offside, to fakt přijde no, Já jako ja, ja bych jako pro nějakou změnu upřímně byl, no, jakože... to ty offside vůbec, Nemuselo by to být konkrétně takhle. Prostě... Hmm, ne, fakt nejako... na tých majstrovacích to bylo krásné. Hmm. Do sekundy si tu urobenou tu stěnu, bylo vidno, že... Jo, tá jo, hlava to bylo jako dobrý, no. Ovseď. Ale, ale stejně mi vadí, že, ti stačí, že i věc, co pro tebe není výhoda, mě tak tam se... taky odpískaná jako offside. No. Víš, jako že ramen. například, já, já, vím, že podle pravidel jasně například, ale to je věc, která ti jako nedává žádnou výhodu a jsi třeba o, o milimetr prostě v offsideu, tak jsi jako v offsideu a já to jako chápu, ale já bych asi byl pro, aby tam bylo něco. I kdyby to mělo být, že musíš být v offsideu, že třeba 10 cm. Já vím, že když budeš 11, no tak jasné. je to stejně kousek, ale aby to dalo aspoň trochu výhodu těm ofenzivním hráčům, tak pro to mm -hmm. bych byl. No, jo, ale víš, to je určitě ně tak uh, drastické, jako robí teraz. Ako no jasně, no. tu čiaru. Jo, jo, to, co to zkušat teraz. Jako posunout v odlokách tu čáru. To ale, ale, já si myslím, že tohle může být první krok. Víš, že to může být taky, hej, zkusíme tohle, zjistíme, že to nefunguje, pak zkusíme jinou variantu a je to podle mě nějaká fáze toho testování. No. Hmm. Já ja bych jsem radši išel skôr do té uh, fázy, ideme testovat posunutou čiaru, jako testovat toto, ale dobře, už se můžeme posunout teda ďalej. Napište, hmm. uh, napíšte, čo, či se vám to páči, nepáči, čo na to vravíte, že ak by se takto mal hrať futbal v budoucnosti, možno o rok, o dva, nevím, jaké mají plány. Každopádně už sa to teda zavedie. No a pome se teda posunúť k Šoboslajovi, alebo teda Soboslajovi, nevieme, Maďarsku, za mě teda Š. 70 miliónov výkupka na poslednú chvíľu tam pristála z Liverpoolu. Vieme, že končila v júni, teda neviem, koľko má jún mesiacov, január, február, marec, apríl, maj, 30. júna. Šestka. Tam vlastně pristála ta ponuka Jevo. a Soboslaj bol teda jasně rozhodnutý, že chce ísť do Liverpoolu, takže Liverpool získal velmi zaujímavého, no. stále mladého hráča. Máme tu aj nejaké Mimochodem toho posled, poslední den, kdy tu výkupku mohli aktivovat. Další den už by ne. To by bylo až v januári. Mm -hmm. Hej, ale v júli a v auguste by vlastně nefungovala. Respektive museli by se tam nějaké kluby asi dohadovat a určitě by Lipsko nešlo mm -hmm. pod tu výkupku. Chcelo by viacej, vás smysl. To je jasný. Ak se pozrieme na Soboslaja v posledních dvou sezónách, tak má tam 6 plus 8 a 6 plus 8 v obou ročníkoch s tím, že vlastně v tom prvom roku tam ještě nehrával až tak často. No a Luki otázka. Kde ho vidíš? Protože já mám v tom wordě připravenou brutální zostavu, která se mi strašně páčí, ale vidí Soboslaja jako hmm hráče teraz do 4-3-3, vidíš ho, nevím, on hrával, mám aj vlastne ukázané, že kde všade v Lipsku hrával, keď si naskrluje svoj word, hmm. on tam hrál aj pravé krídlo, pravého záložníka, hrál ľavé krídlo, má tam aj pár zápasíkov doslova hmm. na hrotě útoku, tak kde vidíš ty soboslaje a ako hodnotíš tento nákup? 70 miliónov, za mě jakože hmm. celkom dosť je to hodně peněz, hráč je to mladý, zajímavý, a ještě určitě není jako ve svém primu, takže bude muset ještě jako určitě ukázat, že, že, za ty prachy stojí, protože 70 je fakt raketa. Ale jako já ho vidím jako úplně jasně do zálohy vedle McAllistera. 4-3-3? bude McAllister sobot... Kámo no vůbec? Ať už to bude 4-3-3 nebo 4-2-3-1, to je, Prakticky asi jedno, jak to bude nastavený na papíře, ale počítám s tím, že to bude McAllister, Šestka a Soboslaj. Že už tam nebude další hráč. Za mě tam bude jasně s Trentom, kámo. Oh, kde no, mi Když si, si naskrluješ ten word, tak mám tam nižšie zostavu, hmm. která se právě řeší, A právě tím, že Sobosla je taky ofenzivnější typ záložníka je, McAllister je hráč, který tam prostě dokáže jednak jazdit, ale dá ti nějaký ofenzivní přínos, tak právě mně se hrozně páčí. Vlastně to, co už Klopp skúsha. No jasně, ale tak to je prakticky to, co jako říkám, že jo. Tam jenom prostě tren se přesune z pravýho beka do středu zálohy, ale jinak s tím jako nic. No znamení. jasně, ale tak ty si povedal, že to bude 4-3-3, no za... no, no, <laughs> jako že chápeš. Toto není 4-3-3. No za to není. Jako na na pa... přibránění to bude 4-3. No při bránění ano, ale při bránění se Arnold stáhne na pravýho beka. A... tam ale jde o to, že máš větší budeš tam mít jako v, právě v tom středě poda a víc toho sobosta. Ne, to, je jako určitě, to určitě. Mě se to toho hrozně páčí. Jo, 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 jako určitě. Jo, tohle je mega dobrý, mega dobrý, no. ale, ale, jako je to vlastně ta varianta, je tam Fabinho, Ano, ano, jako s ale jde tu ofenzivní stránku, že vlastně jednak toho Trenta hmm. vysunieš vysuněš víme, že Trent tam dokáže dávat brutální pasy. Či už na Salaha, Diaz. A... Jednoznačně, já říkám no, celou dobu. Brutální pasy z hloubky, a Fabinho chytí po roku a pol formu, do toho ten McAllister s tím Soboslajom. Soboslaj vysloveně v ofenzivní fázi na svojej asi ideální pozicí, že nějaký pravý mm -hmm. ofenzivní záložník, jako tento káder, to je fakt, jakože minimálně na papěry jakože geniálně něco. Mm -hmm. mm -hmm. Jo, jako mně se to taky líbí, tahle varianta mě dává největší smysl. A myslím si, že i takhle se i hrát bude. Ať už ten trend bude jako vpravo a s tím, že se bude přesouvat jako mm -hmm. do toho středu, no. Ako za by to tak asi, no ako by si dále, to riešil to, ty? Hral by si Trenta takto, že v, na tej invertej... Za mě trend patří prostě do prostřed. iba pri bránění alebo vždycky, alebo či iba při ofenzíve, alebo při bránění. Ale hmm. za mě asi jedno jestli, nebo takhle, vzhledem na kádr Liverpoolu je tohle nejlepší možná varianta. Určitě. Tak to řeknu. Ne, nemůžeš to poskládat líp. Ale nebránil bych se ani, kdyby trend byl jako klasický střední záložník, že ani tomu bych se jako nebránil. Ale tahle varianta mi přijde jako dobrá, protože Konate je i, i hodně rychlej, takže dokáže pokrýt i, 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 tu pravou stranu. Uh, trošku to zabije Robertsna, který bude muset být o hodně defenzivnější, než je zvyklý. No, jasná. tak to už teraz... To pro něj to bude jako drastická To už se teď právě řeší, že či vlastně Robertson bude uh, tím nejlepším možným řešením na pozici levého stopera. No, ale zase on je brutálně rychlej, ano. takže jako a bránit umí, no, takže podle mě tam potřebuješ i někoho takového, kdo, kdo je jako takhle rychlej. Ale já bych ne? som ľavonohého stopera bral. Teoreticky. Nebo nemáš tam nikoho jiného. Teoreticky. Tam máš potom pra, Ne, tak jakože máš tam Robertsna a pak je tam ten Cimikas, prostě dva jako levý No bez jasné, jedný, ale že? Prečo si tam Guardiola. No dobře, ale tak na Galadriel Já vím, že nemají, ale chápeš, že, Ako, Ako, že, že ten tento typ prostě, že hráč, který je ľavý stoper, ale nerobí mu problém ani ľavý back. Lebo vlastně... No takovýhle hráčů, který jsou takhle brutálně rychlí, je hrozně málo a upřímně, abych Robertsna teda neodepsal. No. Já, já, osobně bych tam hrál Robertsna. S tím, že já, samozřejmě... že Já bych nevím, že ne. Ale určitě se by mm -hmm. som sa chcel poistit a koupit ľavonohého stopera. Zvlášť, Samozřejmě bavit, že Matipovi končí kontrakt, Gomez jaký je, prostě pro mě potřebuješ stopera jako... aj tak, někdy hrať s... jo, to tak hrát s takovým, tady se vracíme k tomu, vracíme se zase k Endikovi, který šel do Říma, uh, mám pocit, že je ano, levák, že jo, Endika. To je prostě naprostý skandal, že tenhle hráč skončil v Římě, že, že prostě po něm nešly kluby z premiéry, Mně přijde, že oni prostě chtějí jenom hráče, co stojí 50 hmm. megá víc. Že jako v momentě, kdy je někdo zadarmo, nedej bože, tak je pro ně mm. atraktivní. Přitom ten Endika, kámo, ten za dva roky půjde za 60, 70 milionů někam do premiéry, když já jsem o tom přesvědčený. Je to možné? To je, to je jako absolutní fail mm. zase. Takže a, a právě na tuhle pozici by mohl být jako mega dobrá varianta s tím, že by v základu byl samozřejmě mm. Robertson, ale v momentě, kdy třeba by mu ta pozice neseděla, tak tam prostě hodíš Endiku a on je taky extrémně rychlej. Takže jako... Myslím, že většina slovenských tam... fanoušek se na této pozici vy představit i Hanska, který drtí v holandské lize. Jo, ta. Tá... Souhlasím, otázka, je, jestli jako je to level Liverpool. Přece jenom jako ví, že ve Spartě hrál skvěle, v holandské lize na ní jdou velmi dobrý reference, otázka jakože, dovedu si ho určitě představit v Premier League, otázka jestli prostě v Liverpoolu, který má Tak hovořil samozřejmě o Newcastle a to by byla právě ta pozice toho Dena Barna. Čo je vlastně pozice Jo, Andy Newcastle a Robertsona to už, jo, ale... Rozostavení. Jo, souhlasím, ale jakože Newcastle by mi dával smysl pro Hanska, protože to je podle mě jako jiný level. Newcastle se bude snažit bojovat mm -hmm. o top 4, Myslím si, že se tam nedostanou, a Liverpool se bude snažit bojovat o titul, podle mě. Že jsou to pořád, já vím, že Newcastle letos skončil no, výš, ale podle mě jsou to pořád jako diametrálně rozlišní jako projekty. Nikdo jiný, když se povede ten levý stoper, tak mě prostě uh, napadne Hansko. Jakože prostě ten typologický no, mě... zahradí mm. iLavého back beka v defenzíve bez problémů, mm. ale mm. je ajlavý stoper, hej, jakože, chápeš, prostě. Jo. Toto je ideálne. No. Jo, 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 dá, chápu. O, chápu no? Sigi píše, že sa rieši Inácio alebo Fandeven. Fande Ven. Ven má mať vlastne, o, už by mal byť dohodnutý zospurs. Takže uvidíme, jak to dopadne. Každopádne, mne by sa to velmi páčilo, kdyby prišiel ten navý stoper. Vravím, bolo by to super. Ak by trend teda uspel opět v té zálohe v ďalšej sezóne, tak vlastne mohol by to byť nějaký káver za Robertsna alebo po případě, ak by to Robertsnovi nešlo, prostě těch variant je hrozně vela a nakonec se to může klidně skončit, že to bude klasické 4-3-3 a já osobně bych už do sezóny so štvoricou Van Dijk, Gomez, Matip a Konate nešel. No, já osobně jako taky ne, tam jako ten stoper by příliš hmm, Takže nech, nech je štýl, aký chce, tak ten davonohý stoper tam prostě chýba. Jo, jo, dávalo by to jako určitě smysl, aby, aby tam mm, přišlo něco. No, To jsme rozobrali v tom podcastu o Liverpoolu. Ško, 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 škoda, no, a škoda možná i toho Fandevena, no, že, že jde do toho, že to si myslím, že bude zajímavý no, hráč. No, no. no, A ten je jako ideální mm. na tu pozici, no. levý back, mm. levý stoper. No, takže přichází Soboslaj, máme takovou nadstavbu podcastu o a asi jsme všetci spokojní, vravím. Já, když jsem se pozrl na tu zostavu, na to 3-2-4-1, tak jsem byl fakt očarený. A povedal jsem si, fú, tak to mm -hmm. tomuto hrať bude velmi náročné. Samozřejmě uvidíme, jaká bude forma Fabíňa, ako se chytí Soboslaj v Premier League, jako se chytí McAllister v Liverpoole, a či to vůbec klop pojde týmto štýlom, alebo či to opět nedá na svoju klasiku. Čo si myslíš ty? S čím začne? Mm, ako, jak že, myslíš? povím to prvá zostava, nebo prvních pět zostav Klopa. Klasika 4-3-3, trend drtí ale myslím... na to, co bude... si... hrál teraz. Myslím si, že to bude tahle sestava, no, jakože ta, co tam je napsána i na papíře, nebo tu, co máme my že ve Že trend v ofenzíve na lopte, v středě. Jo, určitě, určitě, jakože neříkám, že tam bude furt, ale minimálně se tam bude stahovat, tak jako nedávalo by smysl, když už to dělal minulý rok, proč by s tím nepokračoval, když to mega fungovalo, no, že jo. Ta série, kterou chytí Liverpool s touto formací, byla vynikající, a to tam nebehal McElyster a Soboslaj. No. Albo teda. Hm. Jo. No a máme tu ještě potom další zprávu, která vlastně hovorí o tom, že se řeší Lavia, že vlastně Liverpool je v tom, v tom závodě, rovnako jako Arsenal, Těto dva kluby mají být teda největšími záujemcami o tohto, tohto futbalistu, takže ak by ještě přišel Lavia do toho Lavi stoper, tak myslím, že Liverpool má leto vystarané. Mm, ale kámo Lavia, jakože kde by tam hrál, víš? No no, nehrál by. Nebyl by to jasný člen základu, no. ale určitě je to nadstavba oproti tým hráčům, kterých tam mají. nejvíce se hovorí o odchodě Tiaga do Saudské Arábie, ročný kontrakt si vlastně zober ten mm. Lavi, aby mohl být hráčem, který by hrál na místo Fabíňa, například. Prostě hoci kde by mohl zahrať. Teoreticky teoreticky na místo toho Arnolda. Prostě hoci kde. Chápeš, prostě. Jo, jo, jako dávalo by mi to smysl otázka, jestli by chtěl jít do lavičku, když do Chelsea by byl jasný základ, jestli by si nevybral spíš tu Chelsea. Mm -hmm. Ale věš, na druhé straně, ah, aká ale, je forma Fabíňa? Ale pro Liverpool samozřejmě super. Poslední rok a půl. by by ho mohl klidně posadit. No myslíš si, že by tam a myslíš, že by jakože on, já nevím, no, jakože, jestli není, jak je velký vole, ten, ten Lavia, není malý, takový prcek? Ale zákerný. <laughs> jako víš, že já si furt říkám, že jestli on společně s McAllisterem, s tím, že Soboslav bude ten nejofenzivnější výš, 1. Aby 1. to prostě nebyla, tak to není tak malé, já si myslím, že bude mít mít, ty vole. tak to je ještě relativně jako v pohodě, no. Ako, tak Fabinho bude... Hmm, poten, jako, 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 Potenciálně, ale... ale... A tak jasně, tak jako. Není to 60 cm fotbalista. Asi jako proč ne? jako Dávalo by to pro Liverpool smysl, ale kdybych si vybral jestli Lavia nebo stoper, tak jdu po Stoperovi radši. A samozřejmě v ideálním situace, pokud by přijel jak Lavia, tak stoper tak Jarek. No, to by bylo pro fakt mě, ideál. No, pro Liverpool. Ale to už si nemyslím, že se stane, upřímně. Já si myslím, že už je jako maximálně jeden hráč do Liverpoolu. A v tom případě bude Stopera. Já upřímně bych si vybral Stopera. Mm. No. Já si těž. Tak víš, že pořád je, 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 tam, je tam Hendo, je tam Tiago, je možnosti tam prostě jsou, jsou tam ty mladí kluci, je tam, je tam Kartis, jsem uh, zapomněl jméno ještě toho druhého mladého, ten, jo, Bajčetič, děkuji. Takže, takže podle mě těch, těch hráčů tam je Elliot, jako zálohy. By, to by mohlo být těž zaujímavé, Elliot jo. na pozici toho Šoboslaja. A nebo i na pozici, no, jo, jo, Nebo na pozici no, Že by to měl jako víc jako na nohu hmm. svojí, ale... Ale jo, jo, jo. Jako těch variant je tam jako spoustu. Otázka, kdo se chytí, podle mě některý hráči budou i hostovat. Tak Karvali už jako, hostuje, to můžeme i Právě v Lipsku. Jo, v Lipsku, no. Mm -hmm. Mm -hmm. Takže jako, jo, navyše Liverpool nehrá Ligu majstrov, hrá se v Úzokách, chybá Evropská liga, čiže pokud by měl být toto že... základ, plus tam máme právě toho zkušeného Henda, máme tam právě na nějaké rozšíření kádru, máme tam toho Eliota, tak možno to nebude potřeba, ale tam jde o to, že ten Lávia je fakt, jakože hypovaný, je to mladý hráč, talentovaný, cena půjde iba nahor. Mm. Za mě nejde do toho dílu, ak máš prachy, asi by som se do toho zaměšal. No. Ale asi nie na úkor stopera, to rovnou dodám. No to za mě taky určitě no, to je jako... To za mě pro ne, za mě stoper by měl být priorita určitě, mm -hmm. no. Každopádně Liverpool skvělo asi posilnil. Sobosla je velmi zaujímavý hráč. No a pojďme na klasický nějaký Saudi podcast, to je nějaká posledná téma. tiež jsme už to tomu trošku kecali v podcastu o Liverpoole, kde jsme vlastně na Hero rozobrali právě Saudskou Arábiu, alebo iba Saudskou Arábiu, ale Al Itihad teda koupil žotu Celtiku, jednoho z nejlepších hráčov škótské ligy, za nějakých 30 milionů eur. Hráč tam podpísal trojročný kontrakt, len do pozadia. Žota sa pripája ku Kantemu a Benzemovi. Áno, to je Al Itihad, to sú tí žlto aby sme ich nejako rozoznávali. E, manažérom je tam Nuno Espirito Santo, že portugalské, portugalské nejaké konexie tam asi e, zapracovali a Žota má 23 alebo 24 rokov, čiže mladý futbalista. 24, 24. čiže mladý futbalista. Mm -hmm. e, to už je opäť hráč, který si mohl v pohodě robiť kariéru niekde v Premier League. Místo toho mm. teda upřednostnil Saudou. Nějaké platové podmínky nevíme, dost by mě to zaujímalo, že kolko tam dostal Chalan. Taky, taky by mě to zajímalo. Ale myslím si, že pro Saudsko-Arabskou ligu je to jako určitě dobrý krok, že potřebují jít i těmáhle hráčem a že není to jenom o tom brát ty hráče 30, ale, ale postupně brát Zvyšovat kvalitu školy, nevíš? Přesně, Fofana, teďka ten Žota, potom je potřebují jít a, a čím víc těchto jako hráčů tam půjde, tím větší bude kvalita, tím víc tam bude chtít i dalších hráčů. Takých těch hráčů prostě a pred, obecně který jsou v fázi, že urobím další krok, to byl právě ten Neveš, Žota, Fofana. Takýto mm -hmm. hráčů, které tam budou brát navíc v dobrom veku, tak to může být velmi mm -hmm. zajímavé, No, no jasně jako určitě dá dává to jako smysl jak říkám, pokud ten projekt udrží dlouhodobě, tak to má velký mm, potenciál. Mm. No a máme aj našeho oblíbeného kloučka v saúdskej arábii, dovozcovia, predajcovia, výrobcovia kečupu jsou z toho zrozený. Steven Gerrard na druhý krát prvú ponuku odmietol, druhou už přijal. Neviem, možno si asi, asi si určitě teda vydobil vyšší plat a stává sa manažérom Etifaku. Stává se manažerom hmm. Co tam je za hráče? Etifaku. Je to vlastně klub z Damánu a neštudoval jsem si, akých tam má hráčov, ale myslím si, že Etifak jeden těž s týmou nevlastní ich PIF. Uh, Ta uh -huh. uh, ako to povedať? No prostě ten... Ty mají ty čtyři kluby, jo, jo. že jo? Ten PIF. Ale Jo, ale asi Gerard, jako, takhle dává to smysl pro tu saudsko Arabskou ligu, je to velký jméno. Uh, velký hráč, který to vlastně nevyhraje. Povedal. No jasně, ale jako je to obecně velký jméno no, ve jasné. fotbale. Jakože, tím nemyslím, že byl velký trenér, ale. Uh, no, ale dává, dává to podle mě smysl, protože oni potřebují hlavně zvýšit kvalitu té e, ligy. Nikdo podle mě neočekává, že by Gerard vyhrál ligový titul. No, to asi no snad, nie teda, no. Já už otváram uh, tu súťaž Al Etifak skončil na 7. mieste v minulom ročníku. No, vidíš. Aj dal na proči, 7. Ráda. mieste, takže v ďalšej sezóne můžeme očekávat nějaké 14. miesto. No. A ne, tak tady s těma hráčima, no, jakože že... No, nevím, kámo, protože tam nikoho. No a jako myslím to tak, že jim určitě podepíšou, víš, nějaký, takže nemyslím si, že by skončil jako mimo top 10, ale ale určitě. Pozorám na jejich káder, ale nikdo tam něje. v minulém roku tam nebyl nikdo zaujímavý, pojďme se pozrět, že či urobili mm. nějaké nákupy už v této sezóně, jako tej další, toto leto, Etifak FC, mm, nikto, nikto tu něje. nič zatěl. Tak ale můžeme možná něco očekávat právě teraz. Jo, jak, já, já, si myslím, myslím že, že tam bude nějaký angláni, víš, nějaký hráče. No, například, nebo víš, nějaký takovýhle hráči, který, který Gerard má no, má a, a, že tam budou i nějaký, i nějaký víš, možná nějaká, nějaká, to propojení na tu Anglii. No, já myslím, bych, si myslím, že tak to, to bude fungovat právě, no. No, dokonce už aj píšu chlapci, že špekuluje se kutýňo. Asi těž, myslím, že to jsou právě také ty jména, které tam by mohly padnout, no. Že nějaké napojení na, na tu Aston Villa alebo Liverpool a všeobecně Premier League by mohlo zafungovat. Jo, mohli by tam půjde sám Maguire a kamo. Gio hovorí o... Jo, Martial, by tam mohly jít, že jo. Jako, reál... Martial by tam reálně mohly jít, to je jako by je docela jako Saudi, Saudi typ hráče, že jo. No mohl, no. Mohl, no. Jo, proč ne? Anthony, oblíbený. By tam byl nejlepší strada ještě. Jo, teďka Zdenda píše, že na Sky Sports psali, že, že tam chce no, právě ty No, Dává smysl. Dává smysl. No. Že víš, že hráči jako Tiago, Martial dává mm. smysl No, no jasně. <laughs> Elixir píše, že moc teplo pro Marsiala, a Tatská <laughs> To je taky mm. možnost. Behal by ještě méně, mm. ale ten Tiago v souvislosti s tím, že vlastně přichází Sobosla McAllister, má roční kontrakt, Tiago zřejmě odjde. No... A zároveň jako s ročním kontraktem i pro Liverpool dává smysl ho prodat. Oni potřebují ty hráče s peněžovat, to nemůžou můžou no, pošít zadarmo. Tak už zase Tiago nebude stať velké prachy. Přesť, jako taky nejde. No, to je jedno, ale i, i, i ta dvacka za něj, nebo víš, že prostě no, se yes. ti hodí. Jako... Určitě ano. Ty prostě potřebuješ, jako zvlášť Liverpool, prostě potřebuje ty hráče prodávat. Potom, jako brečí, že si ty tady nakupuje, ve finále zjistíme, že Netflix mm -hmm. mají stejný skoro. No, určitě. Že prostě neumí prodávat vůbec, jo. Mm -hmm. Souhlas. Jorge Jesus, nový manažer Al Hilal, to je vlastně bývalý couch, myslím, že Fenerbachče. si trénoval Benfiku, jak se nemýlím. Jo, vím, a měl s má docela dost velký úspěchy, že jako měl mm, hype jednu mm, dobu. Mm. Tak on je vlastně do Al Hilal, opět len tak, abyste mali představu, že jaký to je tým, to je ten taký s tím modrým logom, kde hrá Ruben Neveš a mm. oni prvotně chceli teda uh, Allegriho. Jo, ale Messiho jako... A i Messiho, přesně, to Messi, jí dával ne? miliardu Messiho. No, 400 no. ročně. <laughs> Mohol mít zaujímavého trenera. Vec. No a kým teda Jorge to teda prijal, Allegri odmětl, tak odmětl to je Jose Mourinho. Jeho prezmenu chcelo mm -hmm. Al ahli To je vlastně tým, kde má i s Firmino. Alebo kde už je Firmino. Má mm -hmm. tam Jose mm -hmm. připravenou trojročnou zmluvu na 100 milionů eur. Jose povedal <laughs> ne. Rej, Roma, a je to tak. V čistom nějaký. No 32 je... milionů. no se prostě stovka, no. To je crazy, to je crazy, no. Ale jinak zajímavý je Inter, Inter Miami, kámo. Teď jako jsme se trošku naťukli toho Messiho, tak uh, řeší se do toho Interu Miami, alba ten, mám pocit, že tam ještě není, ale, ale je tam, je tam, že ho, je tam zatím Busquets mm, a Messi, jo. Je tam Busquets Messi s tím, že se tam jako řeší dost aktivně Pasu Alba a, a Su, Suárez uh, tam dokonce se vyjadřoval, nevím, jestli to byl Beckham mm -hmm. nebo kdo, ale někdo, někdo z, z vedení Miami se vyjadřoval, že Suárez má jako výkupku, ale momentálně mm -hmm. zraněný, ale že tam má nějakou výkupku. No a potom další jméno, který se tam řeší do toho Interu Miami, tak je Ramos. Ale ten má prý taky nabídky jo. ze Saudy. Takže ale jako zajímavý ten Inter Miami by no mé mohli vole, hrát soudsko-arabskou ligu. No, mohli by. A Pavlík nám už dodal poslednou no. zprávu, že Aubameyang by mohl následovat Stevena Gerarda a jít do Al Etifaku. Chikrám. Kámo, kámo normálně Chelsea, on daroval to... gol tej proč... Chelsea tomu Dembovi a ještě bude teraz robit službu tej Chelsea, kámo. To je v pardeli. Jakože, podle mě Gerard... Gerard. ty vole, největší fanoušek Chelsea, jako mou ten největší A ještě tam celé prestupit ten Gerard do tej Chelsea. Keď byl hráč, kámo. No. Jak Rooney. <laughs> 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 jo, Rooneyho jsme už dlouho nemali. jo. Jo, ten by tam měl i taky do Tisovské no, ne? Když tam tak bude trénovat United. To první trenér. No, první trenér, který se stoupil do <laughs> třetí ligy a dostane pak tady smlouvu. Na storočně. <laughs> ne, asi, storočně, nazdar. A prachy, ať má hlavně. Ať no, právě, to, to je také celkom. Hlavně, hlavně ať je pryč, co nejdál z Evropy. dejte dej mu klidně 200. A tak teda je daleko od Evropy. Asi dále už by no, nemohl. kde chce, hlavně. No, já bych byl radši, kdyby byl u těch Saudů. To by už museli strénovat nějaké Los Angeles, alebo kde. Tě... A k Saudi jsou zbližší, no. No, to je jedno, ale... No, ten... Někdy na Hawaj ho možná jo, ten výraz. 12 hodin. No, ty, k... ty krávo, ale kámo, proč Saudská Arábie, no, mez zachránila Chelsea projekt. Já ti říkám, oni by se nezbavili těch hráčů, nebo kdyby, tak by se jich zbavil, že by jim platili. bylo by to velmi náročně a... zbavit se jich. To je, to je prostě pravda. No extrémně, Určitě, extrémně. Ano. To je prostě oni to zach... Já neříkám, že zachrání, já vím, že letos ta finanční fair play byla nastavená, takže jim to letos nepomohlo, ale prostě jim to extrémně pomohlo. Jako, no prostě všeobecně aj... ty nechceš v týme 45 hráčů. A... No, jasně a hlavně ty platy no, obrovský, víš, že kulibali ho s platem 300 by nikdo no, nevzal. To by, prostě on by někam šel za stopade, ale oni by určite mu stopade dopláceli. Určitě ano. Tak jo, jak píšeš Macajkové, Ronaldo zachránil Chelsea. Říkám mu, jako Ronaldo byl ten, kdo odstartoval Saudskou no. Arábie, že jo? No ano. Jako je to tak, jako oni se s tou všichni dělali prdel, že tam šel, ale ty tam reálně... Já si pamätám. Všichni. A je mi jasný, že mu ten projekt představili Já si, si pamětám, jo? jo, oni ten projekt představili, ale jak mi to rozoberli u Ronalda, že prostě, že bude propagovat ten režim a tyto věci, si to? Hmm. On byl prvý no, a teraz vidíme, všetci se tam hrnou. Všetci se tam hrnu. Mm -hmm. To je jako neuvěřitelné, že jako se nám za půl roka úplně zmenil pohled na, na to, že tam hráč židě. No jasně, tak jako v momentě, kdy tam šel Ronaldo, tak jsme nevěděli ty zákulisní informace toho, že jako já teďka zpětně úplně chápu, proč tam šel Ronaldo. Úplně. Jako já upřímně jsem vůbec nedivím, že, že si nevybral tady nějaké výže inter nebo něco takového. Já úplně jako chápu, že šel do tří Saudské Arábie, v momentě, kdy tam teďka jako chodí všichni a on uh, byl tam jako první, dostal tam brutální prachy a, a zároveň jim hrozně pomohlo, že tam ten Roncek je. Jako celý týleze, že víš, ty hráči tam víc kvůli tomu i půjdou. A myslím, že Já po si popravdě hráči, myslím, že ty hráči by tam vyšli aj tak. Myslím, že by tam Benzema nešel, kdyby dostal asi... stovku. Než alebo Brozo. <laughs> Jako, tak jako to, brozo, to, je jasný, to jo. Ale jako myslím si, že i u těch hráčů jako Benzema a tak, takže ne, že by tam nešel bez Ronalda, ale že to ví, že mu to možná pomohlo v rozhodování. Víš, že se zeptal toho Ronalda, no, jaký určitě, to tam vlastně no, jako je. Víš, těchá, že... Hráči jsou jako na seba napojení, čak asi Benzema, Ronaldo. Uh -huh. A nevím, či jsou největší kámoši, ale prostě tak asi v nějakom kontaktu, když tam jdeš, tak tomu Ronskovi zavoláš. No právě, právě. To je jasné, no. no. Jo, takže takže myslím si, že jako roncek pro ně udělal dobrou službu, no Ano. No a přesouváme se na Hero, Hero, kde budeme dále rozoberat všechny ty přestupy, které se tu nezmieni, které jsme nezměnili, či už je to In-Jae, či už je to Amrabat, Greenwood, decheová situace, Onanová situácia, situace, Sergio Ramos, Sergio Ramos sa tu máme. Mounta, AC Milano, Chelsea. No a na závěr si dáme aj takú krátkou vzpomínku na mladíčkého španěla Fabregasa, který ukončil v tichosti kariéru v talianskom Komo. Mm. Škoda, měl i taky k eksaudum ještě to pro. Jo, to málo, tak aby tam dal těch 20 asistů na toho Ronska. Ne asi, ty vole. Fabregas legenda. Ježe ty vole. Přesně, je tam učil ty mladý kluky. Každopádně děkujeme všem, kdo jste tady koukali na YouTube. Budeme rádi, když se k nám připojíte i na Hero Hero naše. Zatím nás furt nepozvali pracovat do Soudské Arábie, takže musíme mít Hero. Ale když nás pracují, tak to dáme zadarmo. Teda když nás tam pozvou pracovat, tak to dáme zadarmo. A... <laughs> to, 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 si klidně napíšete, jak mi to pak pošlete, když dostaneme práci s velkým Saudské Arábie. Uh, jako, Okamžitě, kámo, okamžitě. Ani sekundu bych nepřemýšlel. Net. Jako, jako kdo ne, kámo? Kdo ne? Kámo, Saudské Aráby, jak bych se tam opaloval, ty krámo, by jsem byl černý. Kámo, pokud by mi dali pětinásobný plat, co vydávám teďka, že bych jim poslal, víš, takový to roční, kolik no, jsem viděl za minulý rok, a oni by mi řekli, OK, dáme ti za rok pětinásobný plat. Jdu hned. Asi byli by si, by si dobil dva fotbale, kámo. No jasně. A stále by si mohl být to, co teď na dálku. Já teda. No jasně, abych si furt dělal na No a taky, abych si dělal podcasty na dálku. Tak bychom robili spolu, kámo, sádzka, aby naše aspoň. No právě, bychom měli studio. Kámo, studio lepší jak na četečku, ty vole, bychom měli. Ty vole. bylo. Studio za 2 miliony, vole. Názov podcastu. No. Robíme podcast Ronaldo, že ten Roncek s námi prostě. Jo, bez trička, my. Bez trička. Ronsku, dáme si soutěž yeah. benčí. Ty vole, asi. Jo? Jo, i za trojnásobek bych šel z den do. Trojnásobek je furt Máš. No, jasné. Je nevím, Hukot. Nevím. Takže to je jasný. Je to tak, kde potřebujeme potřebovali marketiáka, jsem ready. A do troch rokov si věřím, že by tak... možná i toho Steve'na Gerarda nahradili na lavičke, ale etifaku. Byla <laughs> by to moje ambice. Ty vole, tomu Gerardovi nakladali v té Saudské Arábii, Víš, to by na šterč, víš prostě, jak teraz nakladajů, uh, já nevím, Gary Neville někomu nakladá, Kereger někomu nakladá, tak by by se boli presne oni, ale by, jo, by jo. Uh, tento. Saunas nakladal vždycky Pogbovi, ne? Tak my by by že do Gerarda. Jo, do Gerarda, mega no, ty vole. Vždycky sme přišli a vždycky sme uklouzili, když <laughs> sme mluvili o něm. Přichádze Runi, on špína. <laughs> Ty jo, zafrodaná, kurva. Kodočelzi, kodočelzi. Nejasy, kodočelzi, nebo jsi ty, co tady děláš, bude. Kurva. No tak, ale mějte se všichni krásně, až nás zaměstnají v Slouzské Arabii, tak bude všechno za free a budeme YouTube dávat úplně bez reklam. Takže tak, <todatí> mějte se krásně, vidíme se příště, Já jen dodám, ahoj. že prvým hostem v podcastu by byl Belety. Pozdravujeme fanoušikov Arsenalu. Arzenalu. Čau tě. <laughs> yes, how is your name?